Ahoj, tady je Adam Vojnar, vítej u Adam Vojnar podcast, bohatý díky realitam.cz. Dneska je mým hostem Karel Kořený, finanční rodina.cz. Karel Kořený už se objevil v mém podcastu před zhruba dvěmi a půl lety. Najdeš na YouTube kanálu Adam Vojnar Anglie nebo jako podcast na Spotify. A dneska bude řeč o tom, co by měl člověk dělat v koronakrizi, když je teďka krize, jestli by měl dělat nějaké speciální příkupy toho, co už dělá, nebo jestli by se měl naopak vrhnout do nákupu zlata, anebo jestli by měl radši zůstat jenom pozorovatelem toho, co se odehrává na finančních trzích. Tak, Karel Kořený je dneska mým hostem a dnešní podcast bohužel nám vypadl obraz, takže bude jenom nehybný, bude tam jenom fotografie po pár vteřinách na začátku, za to se moc omlouvám, ale věřím, že zvuk bude kvalitní a že z toho něco budete mít. Každopádně tady tyto podcasty jsou pravidelně už několik roků, jsou zdarma, budu moc rád a takhle zůstanou a budu moc rád, když se vám bude líbit nebo se ti bude líbit, dáš palec nahoru, dáš subscribe na YouTube a nebo pokud budeš vědět, že to téma někomu pomůže z tvých známých kamarádů, přátel, tak prosím sdílej, budu za to strašně moc rád. Tak jo, díky a tady je podcast. Co vlastně k tomu koronavirus udělal, jak to, co vlastně způsobil, co by měl člověk očekávat, jestli do toho vlítnout, i když pořádně neví jak, anebo spíše vyčkávat a úplně to ignorovat a spíše se zaměřit na tu svoji celkovou strategii, kde takový jednorázový výkyv prostě celkově nebude hrát roli, když investuje 30 let. Máte odpověď. Tak to bylo hodně jednoduché teda. Dobře, naschle, mějte se. Děkuju. Dobře, mě by zajímalo právě to, že slychávám hodně ze všech stran, že člověk by toho měl využít, dokonce jsem viděl v Hospodářských novinách nějakou radu, kupte cokoliv a uděláte dobře, ono se vám to za chvíli vrátí zpátky, že vlastně i lajkovi říkali tímhle způsobem, že mi měl prostě cokoliv koupit, mě se to úplně nezdá a jakou máte, Karle, na to, jaký máte na to názor vy? Myslím, že kupovat dneska cokoliv není zrovna ideální. Ono totiž i v dnešní době, stejně jako i ostatní, kdykoliv jindy, tak jsou investice dobré, investice špatné. A koupě dobré, a koupě špatné. Pokud někdo chce peníze, za peníze si koupit cokoliv, rovná se dovolenou v zahraničí, tak asi není to pravé ořechové, ale stejně tak, pokud co chcete použít na spotřebu, tak to si nemyslím, že je bylo zrovna ideální. Pokud jde o investice, tak to je něco jiného. Samozřejmě investice dneska je velmi dobrá i doba na investice, protože to vždycky tak jako bývá, že když na ulicích teče krev, tak je dobré začít investovat, protože v té době nejistoty se otevírají velmi dobré a zajímavé investiční příležitosti. Ale taky bych byl velmi opatrný v tom, co kupovat a co nekupovat, protože i v této době můžete narazit na investice, které zrovna mezi ty vítěze pravděpodobně patřit nebudou. K čemu bych se měl teda, co bych se měl naučit jako první věc, pokud jsem nikdy neinvestoval, anebo jsem úplně laik, mám třeba jenom nějaké stavebko, možná nějaký dluhopis a to je vlastně všecko. Nikdy jsem nevybíral žádné akcie. Měl bych se tomu úplně vyvarovat, anebo je ještě čas se něco naučit a něco ještě zajímavého koupit? Jejda. Opatrně tady s tímhletím, jo. Jednak teda, pokud jde o to učení, tak samozřejmě jo, jako určitě znáte ten vtip, jako jak říkají Františku, jako proč jsi se nikdy naučil plavat? No, tak na to už je pozdě. A na to není nikdy pozdě. Jo, no tak na to máme ještě dost času. Vlastně není vždycky je dost času na to se naučit něco o investicích, takže určitě ano, protože čím bude člověk vzdělanější, tím je větší šance, že si vybere správnou investici anebo se nechá napálit. Pokud jde o ty informace nebo ty zkušenosti, že člověk nemá, tak potřebuje někoho, kdo mu s tím pomůže. Ano.
Jestliže nejsem automechanik, tak potřebuju někoho, kdo mě opraví auto. Když nemám řidičák nebo nechci jet vlastním autem, tak si je pozvu taxikáře nebo pojedu městskou hromadnou dopravu, znamená zaplatím si tu službu. Určitě. Je doporučuju pro lidi, aby si zvolili a vybrali nějakého rozumného rádce, který jim bude radit. Který jim jednak pomůže s investicema dnes, ale který je zároveň bude vzdělávat. Který jim zároveň pomůže a bude postupně provádět tím investičním světem, aby se v tom lépe vyznali. Aha. Dobře, takže určitě nedoporučujete něco jako teďka narychlo něco se naučit a případně se nenaučit vůbec nic, otevřít si někde nějaký účet u nějakého brokera a prostě začít nakupovat jako splašený, to asi není úplně dobrá strategie. No je to, já myslím, že ti ostatní investoři nebudou proti, protože tyhle ty vozovká investory laické, neskušené, je velmi jednoduché, jak to říct slušně, prostě připravit do peníze. Ano. Takže určitě ne, raději dvakrát měřit, nebo třikrát měřit, nebo čtyřikrát měřit, než do toho jít, než do toho půjdeme. A ten důvěryhodný rádce by měl právě pomoci s těmi prvními krůčky, nebo i s těmi dalšími krůčky. Ale ještě jednu věc bych chtěl to tomu Adame říct, protože samozřejmě setkávám se i s lidma, kteří už se těm investicím věnují, ale mají takové jako nedokončené vzdělání, jsou takový polovzdělanci. To je takové hodně nebezpečné období. Ty polovzdělanci jsou dvojího typu. Jedni jsou takoví, kteří ví, že ještě všechno neví, jo, toto vím, že nic nevím, jo, prostě ví, že ještě jako něco neví, jsou pokorní a informace hledají a dál se vzdělávají. Mm-hmm. Tohle to je super, mám velmi rád, to jsou lidé, kteří touží po vzdělání, kteří se chtějí něco nového naučit a jsou opatrní k tomu, co znají. Ano. Nemají zpřehnanou sebe důvěru. Pak jsou ti, druhá skupina lidí jsou ti, kteří si myslí, že už ví všechno a myslí si, že jejich poznání už je konečné, že už všechno ví, všechno znají, všude byli, jo, takový ti brouci bydlíci a jako myslím s Ferdy Mravence, jo, tak a tito lidé velmi často díky své přehnané, nebo kvůli své sebe, přehnané sebe důvěře skončí špatně z hlediska investic. My jsme dneska, já už jsem na jednom vlastně v tom jednom videu jsem říkal tak trošku jako s nadsázkou, že naši klienti v té koronavirové krizi neprodělali ani korunu. Byť ve svůj hodně do akciových fondů. Ale ono je to trošku samozřejmě trošku přehnané, ale jenom trochu. Protože to, co jsem tím chtěl říct, tak je, že dokud ty investice nevyberete, tak se nic neděje. Ta ztráta je jenom virtuální. A pokud máte dlouhý investiční horizont, a ty peníze budete potřebovat za dlouhou dobu, tak tento dnešní pokles je spíš příležitostí k nákupu, než nějakým obavám. Takže my jsme aktivně volali našim klientům a bavili jsme se s nima o tom, co se děje, jak na to mají reagovat, jestli se mají něčeho bát a podobně. A setkávali jsme se s velmi dobrými reakcemi. Takže naši lidé, naši klienti nás spíš oslovují s otázkama typu, jak využít této současné situace, kolik bych tam měl dát mimořádně a jakým způsobem bych to měl dávat, ty vklady mimořádné. Takže vidíte spíše takové více, neže sofistikované dotazy, ale spíše to jsou dotazy lidí, kteří už o tom nějaké povědomí o financích mají, o těch investicích. To znamená, že se neptají na to, kdy mám dát celou výplatu, abych zítra byl bohatý, ale vím, že nemám přestat spořit a plus ještě k tomu investovat a plus ještě k tomu přiinvestovat, vlastně udělat mimořádný nějaký nákup. Spíš takhle byl ten dotaz těch vašich klientů asi formulovaný, je to tak?
Ano, přesně tak. Já právě to bych chtěl jako pochválit naše klienty v tomhle tom. Oni jsou jako díky tomu, že se chtějí vzdělávat, že chtějí vědět nějaké další informace, my se snažíme zase na druhé straně jim je dávat, tak tohle to je teď, jako když sklízíme ty plody té naší mnohaleté práce, jo, kdy se snažíme postupně vzdělávat, edukovat, upozorňovat na rizika a říkat, jakým způsobem investovat, jak se chovat, aby to přineslo jim co největší prospěch a pomohlo jim to k naplnění toho, co chtějí, k jejich cílům. Ano. A jde teda o dlouhodobý plán investiční, dejme tomu, samozřejmě záleží na věku toho klienta, ale jde asi o dekády, že jo, 10, 20, 30, 40 let. Plus, když je taková nějaká krize, jako je teďka, nevím, jestli to můžeme nazývat krizí, nebo jak, technicky. Můžeme. Tak vlastně člověk udělá akorát nějaký příkup toho, co už vlastně dělal doteď a bude v tom pokračovat dál, tak teďka vlastně udělá něco mimořádného, nebo mimořádný příkup toho samého, co dělal. Přesně tak. Já jsem už taky vlastně mluvil pro naše klienty, jsme natočili video, ono je i veřejně k dispozici na našich webových stránkách, kde jsem říkal, že ideální v této době je za prvé dát mimořádné vklady, mimořádně začít přidat další mimořádné vklady, což pomůže, že vlastně využijte současné situace. Prostě když má Teskový prodej a má akci 3 trička za cenu 2, což byla zrovna akce, kdy akcie spadly, akce, když akciové trhy americké spadly o 30% zhruba, to byla tahleta akce. Jo? Vlastně koupovali jste 3 podílové listy za cenu 2, které byly před třeba těmi 14 měsícem tenkrát. A já, takže to je první rada, jo? Taková jakoby nejlepší, co je, dejte mimořádný vklad. A nesmí to být na úkor vaší likvidní rezervy, vašich dalších úspor, to znamená nevrhnout všechno do akcí s tím, že až to vzroste, tak to zase vyberu a vydělám na tom. Tohle to není dobrá, jo? Cesta. Druhá nejlepší alternativa je, když ten vyjde pravidelné investice. To znamená, jestli jste dostali investovat třeba 5000 Kč měsíčně do akciových fondů, tak jenom změníte částku a teď třeba po dobu několika měsíců tam budete investovat třeba 7 nebo 8 tisíc Kč. Podle toho, kolik si můžete dovolit. Třetí nejlepší varianta. Když nemůžete ani na mimořádné vklady, ani na vyšší pravidelnou investici, protože je riziko, že vás propustí z zaměstnání v dnešní, nemáte třeba dostatečnou likvidní rezervu, chystáte, jak třeba, nevím, koupy něčeho, auta a podobně, tak v tom případě za třetí nedělejte nic. Prostě nedělejte vůbec nic. Tohle je taky velmi dobrá alternativa, ty pravidelné investice, které máte nastavené, tak ty budou dál pracovat a budete kupovat v akci 3 za cenu 2. Jo? Když za čtvrté, když nemůžete ani tohleto si dovolit, taky jsme měli pár klientů, kteří vlastně jsou to profesionální sportovci, kteří v podstatě ze dne na den přišli o příjem. Velmi rozumný příjem, investovali taky docela významnou částku, ale najednou přišli o příjem, no a v tom případě jsme se s nima domluvili. Jasně rozumí, nemůžete ani za prvé, ani za druhé, ani za třetí, tak v tom případě je čtvrtou, kdyby dobrou variantou, je přerušte pravidelné investice, nebo je omezte pravidelné investice. Zase pořád je to lepší, než za páté, ta pátá varianta, a to vybrat peníze, které máte v akciových investicích. Tohle by měla být ta krajní varianta v okamžiku, když ty peníze vlastně nemůžete vlastně, přijde to zaměstnání, jo, prostě je v nějaké životní situaci a teď najednou potřebujete třeba dokončit vlastně bydlení a podobně a nemáte peníze, tak v tom případě pořád jsou to vaše peníze, pořád s nima můžete manipulovat, pořád jsou, jako je to váš majetek a můžete si z ním, akorát vybíráte v nevhodné době. Mně se líbí určitě ta varianta číslo 1, 2 a samozřejmě i trojka konzervativnější, ale pořád ještě dobrá, s tím, že člověk může k tomu, že jak jsme se bavili doteď, to vlastně odpovídá na tu moji původní otázku. Mně se líbilo to vaše přirovnání, když jdu do obchodu, do Teska nebo někde jinde a je něco, co kupuju pravidelně,
Tak najednou to je prostě 3 za cenu 2, no tak nejsem blázen a prostě to přikoupím, ale pokud je to něco, co já do Teska nechodím a nekupuju marmelády třeba, ale chodím třeba do Lidlu a kupuju tam jenom omáčky nějaké, tak prostě nepůjdu najednou do toho Teska, nebudu kupovat ty marmelády, když je prostě nepotřebuju, protože jim něco jiného, že jo. Jenom kvůli tomu, že to šlo dolů na ceně, jako to nedává vůbec žádný smysl, ani nevím, jestli mi to bude chutnat a tak samo jak s akciem, aby se dalo říct, nevím, co to vlastně je za firmu a co mám od toho vůbec čekat. Jak jsme na tom se zlatem? Díval jsem se, že zlato šlo nahoru, my jsme měli už jednou takovou, jsme natáčeli podcast spolu před asi 2 lety, rok 2018 někdy, a to je video, které má na mém YouTube kanále hodně, hodně velkou sledovanost a pořád ještě dnes tam lidi píšou komentáře, jak jsme se šeredně zmýlili a že jsme hanili zlato a že jsme hanili kryptoměny a podobně, takové rozhořčené názory. Tak se vás zeptám teďka, Karle, jak jste na tom s vaším pohledem na zlato? Měl by ho člověk zařadit do portfolia, nebo se ho třeba nahoru zbavit, anebo prostě na něho kašlat úplně? My jsme zastánci spekulativního obchodu, jo, spekulací. A zlato je spekulace, zlato je, nepřináší žádný pasivní příjem a zlato může být vhodným doplňkem portfolia. Jo, to je pravda. Je to proto, protože zlato se chová trochu jinak, než se chovají akcie, dluhopisy, nemovitosti a tak dále. Stává se, že v dobách krize cena zlata roste. A v tom případě ano, potom jako má smysl. No ale to by znamenalo, že co s tím zlatem uděláte potom, když ho nakoupíte teď, jo, v době, no, před krizí nebo teď v době krize. Tak ho kupujete v době, kdy to zlato roste a až bude na vrcholu, tak ho prodáte? Většina lidí ho prodat nechce, většina lidí ho má trošku jako za jiným účelem. Takže to, že si zlato koupíte, tak potom máte třeba ve 100 gramech zlata, které si postupně nakoupíte, tak budete mít o něco málo méně peněz vázaných, než když ho koupíte třeba nahoře, jo? Když je ta cena vysoko. Ale zlato jako investiční nástroj je pořád trvá na tom, je s ním spojeno spousta mýtů. A to, že teď jde nahoru, ono klidně mohlo jít dolů a může jít dolů. V začátku, když začala koronavirová krize, tak jak si letěli dolů a cena zlata taky klesala dolů. Ano. Jo? A v předcházejících letech cena zlata šla nahoru, ale se ještě taky nahoru. Takže to, jak se bude chovat zlato, jak se bude chovat vůči třeba akcím, tak je velká neznámá. Ono vůbec takže zlato může plnit funkci té pojistky. Jo, zlato může plnit funkci pojistky, ale nemusí. A proti čemu se chcete jistit, jo, když si koupíte zlato? Proč chcete kupovat zlato? Aby vám to ochránilo hodnotu vašeho majetku? Jo, nebo proč chcete to zlato kupovat? Za jakým účelem? Jo, jaký je cíl té investice? Já bych řekl, že nejvíce to budou určitě spekulace, že člověk, nebo respektive nejenom spekulace, ale možná uměle vytvořený strach z videí, které mi lidi posílají na YouTube různých autorů, kteří dokonce někteří z nich prodávají zlato, mají svoji firmu na zlato, kterou vlastně, nebo jsou obchodníkem se zlatem. Ano, ku podivu, přesně to jsem chtěl říct, vydávají knížky o zlatu a tak dále. A mě odkazují lidi na tyto videa a říkají, podívej, prostě zlato, Adame, jako to půjde nahoru, to je úplně nesmysl, přijde hyperinflace, podívej se, hyperinflace, podívej se, jaké mají vlády dluhy, jo, a mluví prostě jeden jako druhý přes kopírak, 20 stejných prostě názorů na strašně složitou věc, jo, tak si říkám, to prostě mají všichni okopírované od jednoho, dvou, třech lidí. A vlastně místo, aby udělali svůj vlastní nějaký průzkum, tak jenom papouškujou to, co ostatní. Já vždycky říkám, co když by se líbí třeba Nassim Nicholas Taleb, který mluví o černých labutích. I když můžeme mít historii třeba 100 letou, 200 letou, 300 letou, ale co když třeba zítra přijde něco, co vůbec nikdo neví, co by mohlo přijít, my si to ani nejsme schopni představit a srazí to všechny na kolena, zrovna jako koronavirus. Všichni mluvili o různých ukazatelích, akcích, indexech, všecko vypadalo zdravě, ale nikdo
nedokázal představit, že prostě se všechno zavře, jako jo, dobrovolně, jo, a přijde taková krize. Takže tak se na to dívám já a myslím si, že hodně lidí je se zlatem spjato nějak emočně nebo dostali špatné informace a teďka jenom opakujou dookola, no. Zlato je emocionální zážitek, zlato je emocionální koupě. A emoce v investicích jsou velmi špatným rádcem. Oni tam jsou, ale to je třeba právě ta chyba, kterou velmi často dělají takový ti polovzdělaní lidé, jo, ti, kteří jsou na té cestě k tomu poznání a začnou tomu rozumět, začne se jim něco líbit a už si přestanou hledat další informace a už vyhledávají informace jenom ty, které podporují to jejich dosavadní nějaké poznání, dosavadní věci. A tam, když člověk ustrne a začne vyhledávat jenom to, co podporuje to, co už zná, co si myslí, a odmítat to, co je v rozporu s tím, co vidí a co si myslí, tak to je jako to právě ta špatný styl toho polovzdělání. Co si myslíte o tom, kdy se něco dá dohromady, nebo respektive takhle, než se to vrátí zpátky, o tom se můžeme k tomu navázat za chviličku, ale já jsem viděl váš Facebook Live, kde jste mluvil o tom, jak jste začínal s tím investováním v 90. letech a jak vlastně jste to se ženou řešili, že akcie jdou nahoru, dolů a všichni furt něco čekali nějaké, že půjdou nahoru, že konečně vydělají a najednou u vás se něco změnilo a po nějakých, já nevím, 10 letech možná investování jste si říkali, tak, to je vlastně výhoda, že to jde vlastně všecko dolů, prostě přikupujme, skvěle a pak se to vlastně vrátilo zpátky, že jo. Tak jestli můžete o tady téhle psychologii toho člověka nějak to trošku prozkoumat zblízka. Největším nepřítelem investora je investor sám, jeho emoce a to, jak ty věci vnímá. My jsme taky začínali s manželkou investovat v 90. letech, v podstatě hned, jak se tady objevily možnosti investovat do akcí, ještě to bylo před kuponovou privatizací, tak jsme se účastnili kuponové privatizace a byla to 90. léta. Mě ta oblast hodně zaujala, já začal jsem odešel jsem z dosavadního zaměstnání a začal jsem pracovat právě s cennými papíry, dělal jsem si makléřské zkoušky jako jeden z prvních 15 lidí v České republice a začal jsem pracovat tady v této oblasti. Jezdil jsem na burzu cenných papírů, pracoval jsem tam a když se mi lidi ptali, tak co, jak to bude, půjde to nahoru? A jsem, jasně, samozřejmě, půjde to nahoru. Jo, a myslel jsem si, jaký nejsem borec, jaký nejsem odborník a to byla přesně tady ta situace, o které jsem taky na začátku Adame mluvil. Jo, myslel jsem si, jak jsem sežral veškerou moudrost světa, no a přišel rok 2000 a najednou jsem dostal pěkně po papuli. A najednou začaly se trhy chovat jinak, než jsme očekávali. A teď najednou nevíte, co se děje. Strach, jo, emoce. Ale tím, že přece jenom jsme jako nějakou dobu s manželkou investovali, tak jsme řekli, ne, přece budeme investovat dál. Tak se dál investovali, dávali jsme tam mimořádné vklady. A teď tam pošlete tam jako peníze, pošlete tam 5 000 korun. A teď za měsíc se podíváte na portfolio a zjistíte, že máte 7 000 míň. Pošle nám další 5 000 korun, další měsíc, minus 12 000. Takže v podstatě prachy se úplně vypaří. Jo? To jako by se ty peníze házely do černé díry, jako byste spalovali v ohni, jako obrovský pocit zmaru tady v tomhle tom. A šlo to rok, 2 roky, vždycky se zdálo, že to prostě jo, půjde nahoru v roce 2011, listopadu, v září, přišlo 11. září 2011, útok na newyorská dvojčata, 11. 2001, děkuju. A přišel útok na newyorská dvojčata a okamžitě zase akcie se ponořily do mínusu. A takhle to šlo 3 roky. Trval pád akciových trhů, což byl druhý nejdelší propad v historii po velkohospodářské krizi. Nebyl nejhlubší, ale byl druhý nejdelší propad. A opravdu to už jsme prostě měli depresi z toho, když tam počítáte prachy, jenom spočítáte ztráty, minus 8, minus 9, minus 15, minus 17, minus 22%. A nevidíte konce. A si říkáte,
No a co když se ta situace změnila? Co když jsme svědky zrodu nových pořádků, nových pravidel? Mm-hmm. Že to, co učíme, to, co jsme četli v knížkách, už neplatí. A tenkrát jsme vydrželi nakonec, dokonce jsem tam dával mimořádné vklady, když jsem mohl, když jsem vlastně zároveň lektoroval externě nějaké kurzy, tak jsem nějaké peníze tam mohl dávat bokem. A tak jsme dávali ty peníze bokem, no a trvalo to v podstatě 3 roky, až do března 2003, takže byl to druhý nejdelší propad, pak se ty akcie otočily, začalo to růst a to, co jsme 3 roky prodělávali, tak stačilo proti tomu jenom půl roku a ty akciové trhy se v tom září 2003 nedostaly na tu úroveň roku 2000 březnu. Zdaleka ne. Pořád byl ještě hodně mínus, já nevím, jestli byl mínus, že připsali si nějakých 10-15% z toho propadu. Ale my tomu, že jsme kupovali pravidelně, měsíčně, za levné ceny. Využívali jsme těch akcí toho Teska, jo, 3 za cenu 2, pak dokonce, jo, třeba někdy to byla cena dokonce 2 za cenu 1. Ano. Tak díky tomu jsme začali tu ztrátu, minus 33%, jsme byli nejhlouběji v tom v našem portfoliu, tak jsme tu ztrátu vymazali relativně rychle. A to je přesně to, když začnete investovat a jste neskušený investor, nezažil jste nikdy takovou krizi, tak během toho poklesu, tak to nezažijete, to nevíte, co to umí. Zžírají vás pochybnosti. Ale teprve v okamžiku, když se ty trhy otočí, tak tehdy zjistíte, v čem je dobré pravidelné investování. Protože jste si snížil průměrnou cenu pořízení těch cenných papírů, které a tím pádem rychleji se dostanete na své a rychleji dokážete vlastně vydělávat. No, já to vidím úplně stejně, že člověk si tím hlavně musí projít, protože jedna věc je to mít nastudované a znát to teoreticky, ale tam chybí ta nějaká emoční zátěž a vlastně ta emoce, to je ta paměť, co si pak člověk pamatuje, když si tím projde. A já to vidím též teďka vlastně Nasdaq 100, jsou vlastně ETFka, které kupuju pravidelně a najednou to kleslo nějakých 15-20%, jsem udělal jeden mimořádný vklad a taky mi to vlastně rozředilo tu průměrnou cenu toho nákupu, takže to bylo úplně v pohodě, když se zrovna dívám na telefon a kontroluju to na aplikaci. A tak jo, ale to už jenom z toho důvodu, že jsem si tím prošel rok 2008-2009, jsem dělal ještě v bance v té době HSBC, britská banka, a investoval jsem skrz ně do různých fondů a najednou to šlo všecko dolů, to bylo šílené, Lehman Brothers zavírali, já jsem pracoval kousek odtamtud a najednou to začalo jít zpátky, já říkám, to není možné, Erste Bank, můj kamarád, koupil za 1400 korun akcí a najednou to spadlo na 190 něco a najednou prostě za pár měsíců to bylo, jo, na 50% toho vrcholu, jo, takže šílené úplně, neuvěřitelné a mám to fakt jak v dnešní paměti, protože už v té době jsem investoval a jsem za to strašně vděčný, že jinak bych neudělal, že bych udělal nějaký mimořádný nákup a v klidu spal, jako to bych asi neudělal. Ne, tím si musí každý projít. Já právě i proto o tom mluvím, že tak jako jsme si my tím prošli, tím prvním martyriem, tak si tím procházejí, každý si tím musí projít na tom začátku. A na to vás žádný kurz, žádné video prostě nepřipraví na to, aby se dokázal krotit to své a přežít to jako bez psychickém zdraví. Ale pokud alespoň pomůže uvědomit si, že to, co teď lidé zažívají, není něco, co nikdo jiný nezažil, ale když se dokážeme s tím podělit, těmi našimi příběhy a dáme, tak věřím tomu, že to pomůže některým lidem přece jenom lépe ty emoce zvládnout a neudělat investiční chyby. Přesně tak, souhlasím. A nebo aspoň si vědomně tu krizi procházet a říkat si, že se to třeba za dalších 10 let může hodit, už jenom to, že na to teďka myslím a prostě si to někde zapíšu třeba na kus papíru a nebo do hlavy, tak vlastně si to prožiju lépe, než když vůbec ty akcie nebo vůbec celkově trhy nevnímám a prožiju krizi, ale vůbec nevím,
tím vlastně, že jsem ji nějakou prožila za těch 10 let nebo 20 nebo 15, kdy přijde další krize, tak vlastně udělám tu samou chybu, jako bych udělal teď, ale tím, že my se o tom bavíme, lidi to poslouchají, tak vlastně aspoň ví, že mají spozornět a prožívat to nějakým způsobem, tu krizi, která teď probíhá, dívat se na různé informace, najít si spolehlivé zdroje informací, spolehlivé poradce a tak dále. Takže prostě nejsme v tom sami, nebo vy klienti, vy posluchači, nejste v tom sami. To, co dneska prožíváte, prožívá spousta lidí. Někteří to prožívají poprvé, někteří po druhé a někteří po třetí nebo prostě víckrát. A stejně tak si tím každý musí projít. Když jedete, když se učíte jezdit na kole a ten první pád je hrozný, jako máte odřené kolena, bolí to a neznamená, že to vzdáme. A určitě má smysl poslouchat své rodiče, kteří taky měli odřené kolena, když byli dětmi, ale už to umí. A co děláte vy konkrétně teďka, co se financí týká svého portfolia v tuhle situaci? Já samozřejmě investujeme. Investujeme, dali jsme tam mimořádné vklady, vlastně jak to padalo dolů. Udělali jsme to tak, jak radíme klientům. Rozdělili ty peníze na víckrát, takže rozdělili na třikrát zhruba tu část, kterou máte k dispozici. Rozdělte ji na třikrát a investujte poprvé v té době, kdy to padalo dolů. A ty další dvě třetiny se nechejte na další příležitosti. Teď se blíží druhá doba, kdy vlastně zhruba po měsíci ty peníze tam a další peníze, další třetinu mám k dispozici ještě na další až za měsíc, vlastně v době, jo, konec května, červen, tak tam vlastně budeme dávat další poslední třetinu. Mezitím zase, takže kdyby pokles pokračoval dál, tak potom zase můžeme dát další vklad. Mimo to jsem navýšil pravidelnou investici do fondu, takže snažíme se i tady tímto způsobem toho využít. My jsme zjistili, že jsme hodně peněz ušetřili, Adame, tím, že jsme zavření doma, vaříme si doma, nechodíme do restaurací, odepsali jsme peníze, vlastně to, co jsme měli alokované na letošní dovolenou, tak půlku peněz toho jsme si řekli s manželkou, že nám stačí, že půlka peněz je na to, abychom si zajeli tady do Česka někde na dovolenou. No a tím pádem jsme zase uvolnili nějaké zdroje, abychom této situace využili. No a mohli zase za pár let mít do toho lepší dovolené zase v zahraničí. Ano, ano, já to vidím stejně, já jsem si tež neuvědomil to, že člověk, když vyleze z té dňury z té jeskyně prostě, tak najednou si řekne, ježiš, já už bych utratil tolik peněz tam na nějaké obědy, tam kávička, snídaně, oblečení, já nevím, cokoliv, kraviny. Zjistil jsem, že nevyjíždím 3 plné nádrže v autě měsíčně, ale sotva jednu, jo, takže velké změny určitě, člověk může víc ušetřit. A mimo to vlastně může se totiž stát, že ještě nejsme ze všeho venku, z hlediska akciových trhů, ale i z hlediska koronaviru, taky se o tom mluví, že může přijít druhá vlna, ale stejně tak může přijít další pokles akciových trhů. To, že to teď od té doby, co vlastně to bylo nejníž, tak je to zpátky zhruba na polovině, jo, ta polovina ztrát je odepsaná, takže už ta ztráta od těch maximum nějakých 10, 12, 15%, podle toho, které indexy berete, jestli to berete v korunách nebo v dolarech. Mm-hmm. Ale nemohu říct, že teď se to vrátí zpátky a že ta příležitost už je pryč, jo? Jakože když jsme investovali před měsícem, měsícem a půl, že už toho nikdy nevyužijete. Mm-hmm. Může se stát, že ty akcie znova spadnou dolů a že může to dno druhé být ještě hlubší, než to bylo to první. Jo, to se může stát. Já si myslím taky, že něco dalšího ještě může přijít, že vůbec nejsme z toho venku. Může přijít krátký optimismus, potom šílené prostě procitnutí, třeba někdy v průběhu konce léta, podzimu. Těžko říct, ten vír stačí, já nevím, já se na to dívám jako like, nejsem žádný biolog nebo epidemiolog nebo něco podobného, ale tak jak jsem to sledoval od začátku, tak prostě ono stačí, když ten 1, 2, 3, 4 lidí v té republice nebo v tom nějaké oblasti jsou nakaženi tímto virem a ten vir si neřekne, dobře, už jsem tady nakazil 100 000 lidí, tak na těch dalších 10 milion kašlu a prostě jdu pryč. Ne, ono stačí fakt pár hrstka lidí nakažených a ta drtivá většina těch 99,9% populace té České republiky nakažený vůbec nebyl, nebo 99%. Takže stačí pár jedinců a máme to zase zpátky, jako tak se na to třeba dívám já.
A tak, protože nevíme, že jo, co se bude dít, ani z hlediska zdraví, zdravotní situace, nevíme ani z hlediska akciových trhů. Proto je důležité nespekulovat. Já jsem taky měl jedno video, kdy mě manželka moje moudrá poučila, když vlastně jsme na začátku blblí, jako co se to děje a podobně a jak to bude vypadat a tak nějak jsme byli od toho nervózní všichni. Nová situace, že v životě jsme to nezažili nic takového, tak mi říkala, hele, ovlivníš to, jako kolik bude lidí nakažených, jako neovlivníš. Tak řeš to, co můžeš ovlivnit a ne to, co ovlivnit nemůžeš. A jsem si uvědomil, prostě vrátila mě zpátky na zem, a jsem si uvědomil, že přesně to je to, co máme dělat i v investicích. Prostě neřešme to, co nemůžeme ovlivnit. My nevíme, jestli akciové trhy půjdou teď už jenom nahoru a bude to vlastně vývoj ve tvaru V, že vlastně jako to rychle dolů, rychle nahoru, nebo jestli to bude ve tvaru U, to znamená rychle dolů, teďka budeme někde dole a pak se vrátí zpátky. Nevíme, jestli to bude dvojité V, znamená, že to druhé, ten druhý pokles bude ještě hlouběji, nebo někde zhruba tam, jak byl předtím, nebo to bude tvaru L, to znamená, že rychle dolů a tyto dlouhou dobu, třeba rok, dva, bude delší dobu dole. My to nevíme. Ale co je podstatné, to, co můžeme ovlivnit, je naše chování, náš přístup k tomu. A to znamená, chovejme se tak a buďme připraveni na to, na všechny ty možné varianty, ať bude kterékoliv písmenko se stane realitou, nebo nějaké jiné písmenko se stane realitou, tak buďme na to připraveni. Tohle to je to podstatné. To znamená mít promyšleno to, co budeme dělat, když se něco stane. Písmeno Z to snad nebude nikdy. A je pravda, že když jsem se učil trading, jo, jsem to několikrát zmiňoval, kdo poslouchá moje podcasty, tak se omlouvám, že to znova vytahuju, ale správný trader nehledí na to, kde ten trh půjde, tak moc na tom nelpí, jestli nahoru, dolů nebo do strany, ale je připravený na všechny možné varianty a má portfolio rozdělené na několik dílů a vždycky má aspoň jednu čtvrtinu nebo jednu třetinu peněz volných na mimořádné vklady. No, nebo obchody. Takže tak to vidím stejně i s celýma akciemi, se všema akciemi a vůbec celkově s investováním, i s nemovitostma, nejenom s akciemi. Když jste zmínil ty nemovitosti, Adame, ano. Tady je právě krásně vidět, že největším rizikem je to, co si nedokážeme připustit, co si nedokážeme představit. Je to, že máme ty klapky na očích a říkáme si, tomu nikdy nedojde. Já si pamatuju, že před rokem dvěma, když jsem byl na jednom vzdělávacím kurzu a tam mluvili o tom, jak je úžasné investovat do nemovitosti na pronájem a pronajímat je prostřednictvím Airbnb. A jak je to skvělé, že vlastně, že to je úžasná výkonnost a tak dále. Víte, a stačí jedna taková malá neviditelná potvora a najednou je všechno jinak a ze dne na den máte po biznisu. Okamžitě se to změní. Přesně tak. Jo, to nebyla černá labu, to byl černý tryská, který tady přiletěl. Nebo černý Petr spíš pro ty lidi, co dělají Airbnb. Jo, a to je přesně to riziko, o kterém já mluvím. Snažme se vždycky představit si i ty nejméně možné situace. Jo, a třeba, když se vrátím trošku k tomu zlatu, tak lidé investují někteří do zlata z toho důvodu, že jsou připraveni na to, kdyby došlo nějaké jako apokalypse. Ano. Že jo, a potom vlastně cena zlata bude vysoká, protože si za to můžeš koupit, co chceš. No jenže, já si myslím, že právě pro tyhle ty situace je lepší a má větší hodnotu ne cihlička zlata, ale flaška vody anebo konzerva jídla. Určitě. Že tohle to má, jo, když jako se potkají dva a jeden řekne, a já mám zlato a chtěl bych tvůj chleba, ten druhý řekne, no já mám chleba, ale já ten tvoje zlato nechci, já chci dvojnásobek, trojnásobek. Kdo bude určovat tu cenu? Jo? Takže a kdyby ten místo toho zlata měl tu flašku vody, tak se s ním snadněji dohodnou. Já už jsem si říkal, co to za tu flašku bude, já už jsem slyšel flašku vodky a jste říkal nakonec vody, jo, myslím si, že oboje bude zapotřebí v těchto krizích, jak ta vodka, tak ta voda. A u toho zlata je, nebo u celkově drahých kovů je problém v tom, že jak to zlato chcete dělit.
Jo, máte cihlu a chcete si koupit tam někde kilo brambor, tak kolik dáte tomu člověku? Zrnko, dvě, co to vlastně je, čím to uříznete nebo upilujete? Já nevím, já prostě to vidím jako, je to pěkné všecko, ale ono to není investice, to zlato. Já jsem viděl teďka na Prima Zoom, běží nějaký dokument, seriál, nevím jak to nazvat, o zlatě. Teď byl druhý díl a říkám, no tak na chvilku si to pustím, tak jsem koukal na to 10-15 minut a tam vlastně se všichni ti odborníci, co dělají se zlatem a jsou šéfové nějakých fondů a nevím čeho, všeho možného, říkají prostě zlato není investice a to mě strašně zaujalo, kdy on říkal, každá investice sebou nese nějaké riziko a zlato tady bylo, je a ještě strašně dlouhou dobu bude a vlastně tam není riziko, tam taky není ale žádná návratnost, žádný výdělek, pokud nejde samozřejmě o nějaké výkyvy ceny nahoru dolů díky nějaké spekulaci nebo nejistotě na trhu nebo něčeho, ale to zlato nic neprodukuje, nic nepřináší, nic nedělá vlastně, není to biznis, není to nic, tak to mě jako zaujalo, ono tam vlastně není žádné riziko, ono se to s ničím nemíchá z chemického hlediska a lidi ke zlatu vzhlížejí, protože jim to připomíná, já nevím, slunce, symbol, je to symbolické něco a vůbec tam nejde o tu cenu, třeba u východních národů, třeba v Ázii, ti se na to dívají jako majetek, jako spíš to, že nevěří státu, tak mají peníze ve zlatě a jim úplně jedno, kolik to stojí. Jako. Tak to mě právě zaujalo, tahle myšlenka. A to jsou ty naše předsudky. A to, co nás, to jsou ty, no, mně se tohleto až tak moc, samozřejmě chápu, rozumím, ale to, že třeba hodnota, že zlato nestrácí svoji hodnotu, s tím já taky nesouhlasím. Jo, že zlato zůstane vždycky zlatem. No ale bude mít jinou hodnotu. Když si vezmete, jak kolísá cena zlata, tak ona zlato kolísá více, než kolísá i akcie. Opravdu jako tohle to je jako propočítané. Jo? Taky jsem to měřil a potvrzuju, že je to tak, že cena zlata je kolísavější, volatilnější, než je cena akcií. A naproti tomu každým rokem z těch akcí já dostanu nějaké peníze jako dividendu. Z toho zlata nedostanu nic, můžu se na něho podívat, pokochat. Jo, ale to je všechno. Já myslím, že když už chcete investovat do nějaké komodity, tak myslím, že větší hodnotu třeba v době těch různých nejistot a takových těch nějakých prostě extrémních situací, tak větší hodnotu než zlato bude mít olovo. Jo, olovo, myslím to na konci těch nábojnic. No, když se potkají dva v té době a ten jeden řekne, já mám zlato, pust mě. Aha. A ten druhý řekne, ne. A já mám samopal, a já mám olovo, tak kdo vyhraje? No, tak jo, já se právě, jo, to olovo je rychlejší než to zlato. Jasně, to. Ne, já samozřejmě já to zjednodušuju, ale opravdu, jako pokud se někdo obává tady takovýhle kataklizma, tak když si vezmete třeba, když je nějaké zemětřesení nebo nějaká katastrofa, tsunami a podobně, tak co má v této době tu nejvyšší hodnotu? Co lidé jsou ochotni platit zlatem? Ne to zlato. Za to, že léky, základní lidské antibiotika, věci, které potřebují na přežití, no určitě. Antibiotika, léky, voda, krajíc chleba a pak střecha nad hlavou, že? Tak, jo. A ne to zlato. Dobře, Karle, já si myslím, že jsme to s tím zlatem protáhli docela hodně, jsme se do toho barva docela obuli. Těším se na další zajímavé komentáře na YouTube a na podcastu, na Spotify, na SoundCloudu, na iTunes, na Google Podcastu. A chtěl bych teďka vyzvat naše diváky, posluchače, tady tyhle věci jsou, tyhle informace, co se mi tady bavíme, všecko zdarma, byl bych rád, kdyby vás to zaujalo jako posluchače, dali jste palec nahoru nebo subscribe na kanálu Adam Vojnar Anglia, nebo se podívali finančnirodina.cz, Karel Kořeny a třeba nám napsali aspoň nějaký váš názor, nebo pokud si myslíte, že tady tohle téma někoho zaujme, sdílejte to s ním, budeme moc rádi, když myšlenka nějaké osvěty se bude hodně šířit dále, budeme za to hodně rádi, i když třeba s náma souhlasit nebudete, ale o to tady jde, aby člověk měl svoji vlastní hlavu a přemýšlel nad tím.
Tak každopádně, Karle, děkuju za tady tohle krásné povídání zase. Po asi 2,5 nebo 2 letech jsme se zase sešli. To bude zajímavé. A já děkuju taky za tuhletu možnost. S váma se velice dobře povídá. Děkuju moc, toho si vážím, děkuju. Kde vás, prosím vás, lidi najdou, kdyby měli zájem třeba dozvědět se více ohledně vzdělávání finančního, případě s vámi investovat? Vy už jste říkal finančnirodina.cz na webu, kde máme i články, máme tam i sekci o COVID-19, kde dáváme naše livestreamy, které jsme dělali vlastně měsíc a půl, jsme dělali livestreamová videa na našem Facebooku. Finanční rodiny. Teď přecházíme na to, že budeme točit dál videa, protože vidíme, že to má smysl, že to je pro lidi výtečné, takže budeme dál lidi vzdělávat. Píšeme články a podobně, takže koukejte se, vzdělávejte. Pokud chcete získávat informace a vzdělávat se, zvyšovat své povědomí o investicích, tak určitě nás najdete a my vám v tom rádi pomůžeme. A tak jo, loučíme se s váma, děkujeme za poslech až úplně do samotného závěru a mějte se hezky, nashledanou, ahoj Karle, mějte se taky, nashledanou.